Ahoj, děti, podíváme se na stranu 23 a budeme pokračovat v procvičování převodu jednotek délky. Dívám se na první cvičení, čtu zadání převeďte jednotky. Samozřejmě jednotky délky. Já si vezmu tady tu tabulku, která mě pomáhala na předešlé stránce. No a pustím se do úlohy A. 86 metrů mám převést na centimetry. Takže kde pak to jsem? Metry mám převést na centimetry. Takže na decimetry to je 10 desetkrát a na centimetry je to ještě desetkrát. Takže 10 krát deset rovná se 100. Centimetr je 100krát kratší jednotka, takže jich bude více. Musím násobit stem. Násobit stem znamená přidat dvě nuly. 8600 cm. Tak další. 300 cm, to jsem tady, mám zase převést na metry. Takže to je to samé, jenom budu dělit, protože metr je stokrát kratší jednotka. Takže 300 cm rovná se 3 metry, teď je to jasné. 100 cm, 1 metr a tak dále. 5600 metrů. Mm, to jsem tady, na centimetry. Aha, násobím s stem, takže dvě nuly k tomu 560 tisíc. Je to tak? Jo, dvě nuly k tomu centimetru. Úloha B, 40 mm, jsem zde a mám převádět na centimetry. Takže to je jednoduché, to je jenom 10 krát takže 4 centimetry. 500 decimetrů jsem zde, převádím pozor na milimetry. Milimetry jsou kratší, jsou 10x, ještě 10x, 100x kratší, bude jich 100x více. Přidám dvě nuly, takže to bude 50 tisíc milimetrů. 4300 mm jsem tady na decimetry, tak to je obráceně, decimetry je delší, takže 100 méně decimetru, 43 decimetry. Tak teď jsem ukázal, jak pracujeme s tou tabulkou, no a tu část C si zkuste sami. No, a vypracujeme ji ještě společně pro kontrolu. 3000 mm jsem tady a mám převádět až na metry. Takže to je 10x, 10x to už je 100x a ještě 10x 1000x. Ale pozor, 1000x delší jednotka, takže dělím 1000 rovná se 3 metry. 1000 mm rovná se 1 metr. 400 km tady na metry. Takže 1 km to je 1000 m, takže násobím 1000 se nuly k tomu 400 000 m. 60 000 m, tady jsem na kilometry, takže teďka zase dělím 1060 kilometrů. Tak, tabulku dám pryč, ukážu řešení pro jistotu. Vždycky se může někde nějaká chyba najít. Tak, dobrý, pokud jste to měli už na začátku všechno správně, tak si myslím, že jste udělali velký posun na cestě ke zvládnutí převodu jednotek délky.